Vítejte u dalšího dílu hry Darkest Dungeon. Minule jsme prošli polovinu středně velkého dungeonu pro veterány a dneska je na řadě táboření. Při tom táboření si musíme co nejvíc snížit stres. Použijeme maximum jídla. A všechny schopnosti, které máme pro snížení stresu, myslím, že Dismas má aspoň něco. Nemá. Kdo má snížení stresu? Ty máš za 10 pro někoho. Křižák. Křižák má výbornou schopnost. Léčení a snižování stresu. Se to stojí 5 časových jednotek, ale se dá dělat. Pak má ještě pro jednoho. Takže použijeme snížení stresu u křižáka, aby si nemyslel, že na něj zapomínáme. Máme 5 časových jednotek, takže další snížení stresu. To ne. Křižák sníží někomu jinému. Stres léčitelce třeba. On sám si může v soubojích postupně snižovat. A časové jednotky použijeme na vyčištění zbraní, protože displas je naše hlavní úderná síla a čistý zbraně potřebuje mít. Jsme vyčerpali všechny časové jednotky, displas se tejtí dobře, Picard taky a Reynold samozřejmě též a displas se přepáčí výborně. Takže můžeme vyrazit. Tyhle ty dvě místnosti jsou prázdné, maximálně po cestě nás může něco nepříjemného překvapit. Hlub, skvěle. Máme 5 pochodní, máme i trochu jídla, takže když dostaneme jednou hlad, tak to ještě zvládneme. Nebylo by na škodu najít nějaký další jídlo. No, ale nemáme už další byliny, takže když najdeme mrtvolu, tak z ní jídlo nevyrazíme. Použijeme pochodeň a vlítneme do místnosti, která ještě měla být prázdná podle průzkumu. Takže no, to vypadá, že tenhle ten quest zvládneme nakonec. Jsme zdraví, stres je na přiměřený úrovni. Musím zapomínat používat pochodně. No a tím pádem jsme bez jídla, že? A co, jak se používá tohle sto? Chce to někdo z nás riskovat? Dismas, ty zkusíš to? Zkusíš na to dát pochodeň, co to udělá? Nic. Tak to zkusí léčitelka. Léčitelka. Co se stalo? Dostala nějakou schopnost? Nevím. Možná jo. Takže tahleta místnost je neprozkoumaná. Doufám, že jsme na ní připraveni. Velká ektoplazma. Dvě bombardující houby. Naštěstí jsme je překvapili. Má to 53 života. To je špatný. Co uděláme? Léčit se nemusíme, takže zautočíme na to, jak to jde. To je špatný, kolik to má ohejbání. Jenom 10 a přesto to uhnulo. Omráčit se to dá. No, prostě to okopni krumpáčem. Třeba to povolí. Ty postup dopředu. Půlka života pryč. A ještě jednu ránu krumpáče. Zkus teďko tu houbu. Škoda, houba jde. A zotráví, ne? Označí nás. No, by bylo dobrý tu houbu dorazit. Ty jo, no. Protože jela předtím, než jsme do ní klopli. To bude otrava. Jsou otrávený za kolik dohromady.
Za 9 každý, no, to je pěkný. Budeme střílet asi, jak to tak vypadá. Pistolí. Na houbu, musíme zlikvidovat to houbu, je nebezpečná. Houbu, výborně, je po ní. Teď hlavně, aby nás tohle ta velká ektoplazma nějak nezaskočila něčím. Když uhneme, tak je to v pořádku, může dělat cokoliv. Léčit se asi nemáme jak. A absolutní léčení nám moc nepomůže. Když co jiného dělat. Ten úder náš není tak silný, takže trocha léčení tu otravu zmírní. No teď budeme sekat, co to jde do té ektoplazmy. Naštěstí nemáme dobrou trefu, tohle je horší. Kolik to má? 11. Jsme měli zvládnout, máme 9 a 16. No to snad ne. Takže Dismas, budeš muset střílet skupinově. Škoda, ale co se dá dělat. Aspoň, že se ta malá nebouchla. Ještě jedno skupinové léčení. No, za chvíli už jdeme bez otravy. Třeba... No ty jo, doraž to líko. Nebo ne, no. Škoda, teď si do nás ještě bouchne. Ano, měl se trefit náš Picard hrobu, archeolog, můžeme říkat, pokud ho nechceme urážet. Tak, máme klíč, dokonce dva. Máme dvě cenné vody. Jsme je bývali měli před chvílí. No a to šáhne. Jo, ještě se musíme přeuspořádat, už na to zapomenem. Ale na to tady naše léčitelka je odvážná. Svěcená voda nepomohla nijak. Prostě je to strom. Světlo za chvíli pohasne. Ajajaj. To je v mizérie tohleto. Quest ještě není splněný. No. Tak teď nás to pěkně oslabilo. Ten stres. Vlezte do místnosti. Takže máme splněno. A co tady je před náma? Tam není nic. Jeden souboj. A koukneme na tenhle ten předmět. A tam to pravděpodobně ukončíme, protože... No, jsme zdraví, možná si střihneme ten souboj. To nebylo nejlepší lup. Tady máme nějaký houby, takže... Ty máš největší schopnosti, 60%. No vidíš, jsi to zvládnul. Tohle bude prázdný. A. Takže zkusíme i ten poslední souboj. Tady je mrtvola. Na to bychom chtěli asi další byliny. Zkusíme. A to prostě šáhnout. Neměl žádný cenosti, to je nezodpovědný. Dismas se trochu nají. Léčitelka zní zbytek. Použijem poslední pochodeň. A vyrazíme na poslední souboj. A to vypadá jednoduše. Takže jeden mrtvej, správně. Tohle je mrtvej? Ne. Přežil. Dobrý. Vyleď si trochu stresu, když máš tu příležitost. Tak zkus dobít. Léčit nemá cenu. Barčovat taky ne.
No, bys bývala zabila i toho zdravýho, ale myslím, že kdokoliv z nás ho zvládne. Krupáčem, červy, žížala jedna. Jako, takže tohle nemá ten procházet ten zbytek, ukončíme quest. Kdyby nás přepadlo na to, píčili bysme si stres. Loop 12 000 dohromady. Nějaký glejty, nebo co to je, dekrety a štíty. A kdy jsme si první z našich hrdinů, který to dotáhnul na úroveň 4, je to teďko mistr. A Picard to dotáhnul na úroveň 3, na veterána. Akorát, že je trochu nervózní, no, ale to je drsnej. To tvrdák. No dohromady je to zisk, když odstraníme tu zápornou vlastnost, tak to bude ještě lepší. Dohromady je to čistých plus 5%. S výhledem na plus 10. Když něco platíme. Ve městě se nestalo nic hroznýho. Toril? Kde je Toril? To reálně někde. Co se stalo Torelem? Proč má otazník? Ten byl, myslím, na odstraňování stresu. Že on se vydal na nějakou pouť. Torel. No to je hodně nezodpovědný. Opustil nás Torel, snad se nám vrátí. Já vás teda taky opustím a uvidíme se zase u dalšího dílu Darkest Dungeonu. Mějte se.